Vítejte u dalšího videa ze hry World of Tanks a jak sami můžete vidět, máme tady speciální garáž. Což znamená, že nám konečně začal speciální a velmi dlouho očekávaný PvE herní mod s názvem Cesta do Berlína. Dříve známý taky jako domácí fronta. Dnes je to ale Cesta do Berlína, protože budeme bojovat se spousty počačujima, abychom se právě dostali k Berlínu, no a 9. budeme moc z toto samotného Berlína vstoupit a už si novou speciální mapu, která bude určitě velmi obtížná proti těm počáčovým. Tím jsem si naprosto jistý. Takže je asi jasný, že každý dneska bude chtít zkusit na ten speciální PvE herní mod a bude chtít trošku se svýma kamarádama zabojovat proti počáčovým nepřátelům. Jenomže v tomto videu si společně ukážeme docela dobrý důvod, proč občas zavítat i mezi náhodní bitvy. Začíná totiž další epizoda Tank Rewards a to znamená, že tady máme opět šanci vybojovat si nějaký ty prémiový tanky úplně zadarmo. Tak se na to pojďme společně podívat na hlavní stránky. No a tady už to máme: Tank Rewards, měsíc vojenského uznání, neboli šance vybojovat další prémiové tanky úplně zadarmo. A tentokrát ten výběr těch prémiových tanků bude opravdu velmi zajímavý, takže na to si rozhodně počkejte, protože ještě než půjdeme na Tank Rewards, tak se podíváme i na speciální nabídky, které se tak nějak vážou k té cestě na Berlín. Máme tady totiž novinku s názvem Potkali se u Berlína. A to je vlastně nabídka na speciální tanky z tyhletý Berlínový edice. Jo, přesně tak. Prostě IS-2 Berlín, ISU Berlín a Cromwell Berlín. Když si to rozklikneme, tak tady máme teda všechny tři krásně vedle sebe. Ke každému tady máme nějaký popisek s tím, že no, Pojďme si ho pročíst a uvidíme, jestli s ním můžu souhlasit, anebo k tomu budu mít ještě nějaký námitky. Cromwell B je britský střední tank 6. úrovně, který si prorazil cestu přes Francii až do Německa. Využijte jeho vysokou pohyblivost, aktivně odhalujte nepřátelé na bitevním poli a přepadávejte je ze strany. Jo, s tím naprosto souhlasím. Akorát, že Cromwell taky má spousty HPček a velmi zákeřně dělaný panceřování, který dokáže odrazit střely, o kterých byste si to fakt ani nemysleli, jo? Aspoň teda na šestech týrech. ISU 122S je sovětský stíhač tanků 7. úrovně, jenž se zásluhou svého těžkého útočného děla stal postrachem německých těžkých tanků. Uplatněte jeho vysoké poškození na střelu a rychlé nabíjení, které vám pomohou nasměrovat vaše protivní zpátky do garáže. Tady bych u ISO 122 zmínil rozhodně jednu velmi důležitou věc a to je extrémní, přímo extrémní poškození za minutu. Ten stíhač je v tomhle tom úplně šílený. Fakt jako poškození za minutu má neskutečný. Takže je prostě nabíjí rychle a dává hodně pěkný poškození tím svým dělem. Občas se může zdát, že na tom sedmém týru má trošku nižší průbojnost, ale jinak je to dobrý. A nakonec IS-2 rovněž patří mezi sovětské tanky sedmé úrovně a své místo v této kategorii vozidel si vysloužil nejen proslulou fotografii před braňborskou bránou. Jedná se totiž o vysoce odolný těžký tank, který se staví k nepřátelům čelem a hrozí jim svým vysoce účinným dělem a odolným horním pancířem. Zaparkujte ještě dnes do své garáže tyto historické legendy, včetně kompletních posárek s nultou specializací bratři ve zbrani. Takže e, velmi zjednodušeně, máme tady prostě v prodeji tyhle ty tři tanky, s tím, že i v tom základním balíčku k těm těm tankům je vždycky 100% vysvětšená posádka se specializací bratři ve zbraní. Což je hodně dobrý, protože jo, posádka je opravdu základ, jak už je řečeno v jednom velmi důležitém speciálu, že ano. Takže prostě ke každému tanku je výborná posádka hnedka, což je super. No ale co je důležitější, asi v tuhle chvíli i to, že ty tanky jsou poměrně levný. Cromwell B. Dobře, ten jako 356 korun za Cromwell B, to je normální cena na šestkový prémiák, to je prostě normální cena. Ovšem, ISU 122 s sedmičkový prémiák, 468 korun, což není úplně špatný, to mi přijde jako velmi výhodná cena na sedmičkový prémiák, zvlášť na ISU 122 s která nebejvá na prodej úplně každý den, no a IS2 můžeme koupit za 511 korun, opět prostě celkem fajn cena, ale když bych tak nějak to jako měl tohleto shrnout, jo, včetně tyhle tři tanky, tak bych řekl, že IS-2 se úplně teďka nevyplatí. Proč? No je to jednoduchý. V tom speciálním PvE herním modu se bojuje o IS-2S, která vypadá jako, že je lepší než IS-2, takže asi se úplně nevyplatí kupovat teďka tady tu legendu, protože IS-2S bude určitě zajímavější i zábavnější. No, jako je z dvojka v tomhle případě asi tady je spíš jako zběratelský sběratelský tank, ale zároveň je nejdražší, takže jako opravdu tu bych úplně nedoporučoval. I na to jako to je skvělý. Kdo má rád stíhače, tak s tím tím budete maximálně spokojený. Nečekejte teda dělo jako ISU 152, to ne. Ale zase tady je výborně prostě poškození za minutu, fakt neskutečný, takže jako v tom je to dobrý. No a Cromwell B je prostě Cromwell. Takže neurazí. Jo, je to prostě dobrý středák, který určitě neurazí ale za mě prostě kromvely nejsou úplně zábavný, takže já bych asi chtěl těch tří tanků nejvíc doporučoval tu Isunu, ta je přijde nejzábavnější, jako fakt, no, takže bral bych asi Isunu. Ale chápu, že spousty hráčů bude asi spíš mířit na ten kromvel. Dobře, ale nebudeme zůstávat jenom v obchodě a pojďme na ten speciál, na který všichni čekáte. Tank Rewards. Měsíc vojenského uznání. Hnedka nahoře tady máme tři tanky, o který se bude bojovat a který každý z vás může vybojovat úplně zadarmo. AT15 Ačko, britský prémiovistě a šanku na 7. týru, Pudl, polský panter na 6. týru a M4 Improved. Jo, nebo Improved, ale spíš Improved, protože to už je taková legenda tady na mém YouTube kanále, takže Improved. Takže tyhle ty tři tanky tady máme. Improved je jinak pětkovej, vlastně takový hodně divný, hodně zvláštní Sherman. Když bychom si jako měli říct, který z těch tanků je nejlepší, já bych řekl, že by to byl souboj mezi AT-15A, která je fakt jako dobrá, protože je to takový těžký stíhač s omezeným matchmakingem, a Pudl, který jako je prostě panter na šestém týru, což je celkem fajn. Ten improvet je za mě špatný, ale je to jako takový docela dobrý sběratelský kousek pro ty hráče, který už ostatní dva tanky tady mají z toho tank No, pojďme se podívat, co nám tady teda k tomu napsali ještě. Samozřejmě se bude bojovat i třeba pokud máte ty tanky, tak můžete vybojovat 7 dní prémiáku. Tady se bojuje i o prémiový účet, jo? Což je fajn, protože najdou se určitě hráči, třeba, já nevím, jako já, který už všechny tři, tři tanky mají, takže radši půjdou po těch dnech prémiového účtu, což je dobrý. No a máme tady teda samotný mise. Pojďme se podívat, jak ty mise vypadají. Jo, pak tady jsou teda ceny a ty se pojďme za chvilku. Nejdřív ty mise, ať víme, co vlastně máme plnit. Tank Rewards teda probíhá od 5. května od 7 hodin ráno a běží až do 30. května do 7 hodin ráno. Tedy začíná zítra. Takže nezapomeňte se zítra přihlásit do hry a určitě odehrát nějaký misek, na který se teďka podíváme. Hlásím se do služby, to je první mise, za kterou dostaneme 100 bodů do Tank Rewards, 4x malý opravy, malou lékárničku a malý hasičák a cílem je prostě jenom odehrát bitvu. Můžeme to splnit tankem na druhé až desáté úrovně, jednou za den, na náhodných bitvách, nebo na klanovkách, a nebo na opevnění velmi jednoduchá mise, je to taková ta prostě klasická denní mise, která je snad na každém tank rewards, prostě každý den se přihlásit a odehrát jednu bitvu. Je to něco jako když na některých jiných online hrách máte takový ty odměny, za to je se přihlášujete prostě každý den, napadá mě teďka hnedka několik her, který tohle to mají. Ve World of Tanks je to udělané vlastně takhle, že musíte se přihlásit a odehrát jednu bitvu a je to vlastně takhle skrz ten Tank Rewards. Za mě dobrý a už jenom tuhletou misí prostě strašně jednoduše můžete získat nějakých 2400 bodů minimálně. Což je super, protože třeba na nejvyšší odměny je potřeba 3000 bodů, jo, takže stačí plnit tuhle misi a vlastně téměř to máte splněný. Ale jdeme dál, přeci jenom ještě nějaký ty body budou potřeba, že jo? Máme tady vítězství v Evropě, kde zase dostaneme teda 10 bodů, jednou malý opravy, malou lékárničku, malý hasičák a cílem je odehrát 10 bitev, kde budeme mezi 10 nejlepšíma na zkušenosti, můžeme to splnit tanky na druhé až 8. úrovně a jednou za den. Omezení jsou stejný. Náhodné bitvy, globální mapa opevnění. Tohle je teda o dost slabší mise, ale bude potřeba prostě plnit i nějaký další mise, takže i třeba tohle můžete plnit, jo. Ale zase je to mise, kterou prostě splníte jenom tím, že zrovna hrajete tanky, že něco expíte a za mě jako úplně v pohodě mise. Další mise je vlastně úplně stejná, akorát, že místo 10 bitev máme dát 20 a dostaneme 20 bodů, dvakrát ty spotřební doplňky, všechny ty malý samozřejmě a omezení jsou stejný. Celé důležité je to, že vlastně můžete plnit vítězství v Evropě, tu první misi, kde teda získáte 10 bodů, dáte 10 bitev, splníte vítězství v Evropě. Ale na rychlý pochod, což je ta další mise, už těch 10 bitev máte, takže vám stačí dát dalších 10 a máte dalších 20 bodů. A takhle to pokračuje dál. Bojová sestava, odehrajte 30 bitev, dostanete 30 bodů a třikrát ty spotřební doplňky. Takže zase dalších 10 bitev odehrajete. No a potom už začíná být trošku jiný zase, tady už máme trošku jiný podmínky, bojový nácvik, polní výcvik a vítězná přehlídka jsou vlastně velmi podobný, akorát, že je to od devítky po desítku a těch budů je malinko to víc, za bojový výcvik 20, za polní výcvik 30 a za vítěznou přehlídku 40 bodů. Takže prostě jde o to jenom, jakým týrem hrajete. Celkově tenhle ten tank Rewards je velmi jednoduchý, je to jenom o tom, kolik bitev odehrajete. Všimněte si, že tady není podmínka na to, že musíte vyhrát, jo, stačí prostě, že něco uděláte, abyste byli mezi deseti nejlepšíma, což teda dokážu si představit, že třeba na opevnění, kde hraje 10 deset proti 10, může být poměrně jednoduchý dostat se mezi deset nejlepších z vašeho týmu. Jo, <laughs> takhle se ty se malinká to obejít, ale já si myslím, že to každý splní i na náhodných bitvách úplně bez problému, jo, takže velmi jednoduché, velmi jednoduchý Tank Rewards a nakonec teda nejtěžší věcí na Tank Rewards bude vybrat si nějaký ty odměny. A na ty se pojďme teďka společně podívat. Takže jaký tu máme ceny? Je tady napsáno, že nazbírejte dostatek bodů, abyste vstoupili do síně padlých a získali přístup k množství odměn, včetně úžasných prémiových vozidel. A pak tu máme ikonku maskování. Dobře. Tak máme tady teda výherní úroveň 1, 2, 3, 4 a 5. Na první je potřeba 700 bodů, na druhou 1400, na třetí 2100, na čtvrtou 2700 a na poslední 3000. Ty odměny tady jsou takový v celku obyčejný, dalo by se říct. Třeba tady za první úroveň máme tři styly. Británie, USA, SSSR. Každý je platný na 100 bitev ve vozidle odpovídající národnosti. Šest obtisků vlající americké vlajky. Čtyři vzhledy posádky speciální. A jeden kupon na 10% slevu na jakýkoliv balíček v hodnotě nad 9,95 eur. Ovšem, pokud nechceme tyhle ty speciální věci, tak prostě můžeme upřednostnit něco klasického. Můžeme si místo toho vybrat zálohy, 7 záloh plus 100% zkušeností na 2 hodiny, což jsou hodně dobrý zálohy, anebo 7 záloh plus 300% zkušeností posádky na 2 hodiny, anebo můžeme radši vzít malý spotřební doplňky, 10x opravy, 10x lékárničky a 10x hasící přístroje. S tím, že tato ta poslední odměna je teda tak špatná, že to bych fakt nebral, jo ty zálohy vypadají dobře, anebo ty obtisky s těma kamuflážima a speciálně vzhledama, za mě super. Druhá úroveň potom je taková, že za ní dostaneme skládanou optiku, vylepšený pohon nebo pět přídělů jídla pro každý národ, anebo jedenkrát styl Ranger. A samozřejmě teda nějaký slavový kupon 15%. Jo, ty slavový kupony v těch Tank jsou hodně dobrý, protože pokud si potom chcete koupit nějaký tank, tak je lepší ho koupit ve slavě, ne? to je asi jasný, že jo? <laughs> takže jako ty slevový kupony jsou fajn. Každopádně tady bych asi vybral to vybavení, protože... No, buď vybavení nebo styl Ranger, zase asi bych nebral přidělit jídla pro každý národ, protože to se tolik nevyplatí jako to ostatní, takže... Bral bych to vybavení nejspíš, nebo ten styl. Já teďka přesně nevím, který styl je Ranger, takže musel bych se podívat. No pak tu máme třetí úroveň, kde teda dostaneme bož 30 univerzálních fragmentů, nebo 5 fragmentů pro Británii, 5 pro USA a 5 pro Švédsko, a nebo velký spotřební doplňky, 15 lékárniček, 15 zasičáků a 15 oprav. Tak tady bych asi bral ty fragmenty a vybíral bych prostě podle toho, jestli univerzální potřebuju a nebo národní. Já bych třeba víc asi potřeboval ty národní, takže já bych si nejspíš vzal ty národní fragmenty. Jo, nejspíš jo. Navíc tyhle ty tři národy ještě expim, takže mě by se to hodilo. Jo, bral bych národní fragmenty. Pokračujeme dál. Čtvrtá úroveň, tady už začínáme opravdu pořádní odměny. 25 misí, 5 více zkušeností za každé vítězství, což je úplně super. Nebo 3 dny premiáku a 3 stání v garáži, a nástroje a hydraulický nabíjak pro dělá velkých ráží. Tohle je velmi těžká volba. Asi bych většině hráčů doporučoval prostě ty dny premiáku a místo do garáže. Já tím, že prostě mám těch goldů strašně moc, tak bych se vybral spíš těch 25 misí, jo, ale doporučoval bych spíš ty dny prémiáku. A nakonec je tady teda ta poslední úroveň, za kterou dostaneme buď 7 dní prémiáku, nebo AT15A, nebo Pudl, a nebo M4 Improved, samozřejmě všechno se 100% vycvičenou posádkou a místem do garáže. Takže výborný odměny za Tank Rewards, doporučuji zabojovat, určitě se to vyplatí. A na závěr bych teda ještě řekl, že ty body, jo, prosím vás, vím, že vždycky má někdo prostě problém to pochopit, protože mu přijde nereálný, aby bylo takhle jednoduchý získat nějaký jak zadarmo, ale ta možnost tady skutečně je. Vždycky si někdo myslí, že prostě když dosáhne první úrovně a má těch 700 bodů, tak o těch 700 bodů přijde. Ne! To se vám prostě sbírá, to se vám sčítá a prostě když dosáhnete ten počet bodů, tak se vám otevře další odměna. Ale ty body vám zůstávají, jo? A jedete prostě dál, takže za celý ten tank reward vám stačí nazbírat 3000 bodů. Nemusíte to dělat tak, že nazbíráte 700, přijdete o ně a pak sbíráte 1400, pak o ně zase přijdete. Ne! Jedete prostě tím stylem, že nazbíráte 3000 a máte všechny odměny. Jo? O ty body nepřicházíte, ty body vám zůstávají, jenom prostě si vybíráte jaký odměny chcete, takže v tomhle je to úplně super a navíc to není nějak extra těžký. Takže tohle je Tank Rewards, k tomu speciální nabídky na ty berlínový tanky, protože že jo, začala cesta na Berlín, takže dává to smysl tyhle tanky. A samozřejmě se k ním teda brzy přidá i IS-2S, kterou se dá vybojovat za speciální herní mod, cesta na Berlín. Celkově teďka těch prémiových tanků zadarmo je dostupných docela dost. Občas se mě někteří z vás ptají, konvi, jak mám asi vydělávat třeba na nějakých náhodných bitvách nebo na opevnění, když nemám prémiový tanky, jo? To se to říká, když máš prémiový tanky, že jo? tak stačí zabojovat, stačí zabojovat v Tank Rewards. Ani nemusíte do toho dávat reální peníze, stačí zabojovat v Tank Rewards a máte spousty prémiáků zadarmo. A nebo teďka, že jo, v tom Berlínu taky jo, můžete zabojovat bez toho, abyste kupovali za reální peníze něco a vybojujete si prémiák. Takže jako těch možností je spousty. Stačí sledovat novinky, informačky a dozvíte se, jaký prémiový tanky kdy můžete vybojovat. A prostě stačí prostě volně zabojovat, získáte prémie jaky zadarmo. A potom třeba, já nevím, můžete si nějaký tank koupit i, že jo, za reální peníze, ale budete mít i spousty premiáků zadarmo vybojovaných a to je super. Takže jako určitě doporučuju, Zkuste Tank Rewards a zkuste i ten Berlín, tam bude hodně zajímavý. Pojďme ale zpátky do garáže, protože z dnešního informačního videa to bude pomalu všechno. A navíc já bych se už měl začít připravovat na cestu do Berlína, že jo? I když je pravda, že Berlín se teprve odemkne, musíme si nejdřív probojovat tu cestu skrz ty ostatní tři mapy. Podívejte se na to, jak už se tady ty vojáci chystají na tu cestu do Berlína. No jo, tak pojďme na to, že jo? pojďme bojovat. Ode mě to ale z tohoto informačního videa bude pomalu všechno, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste tak nějak pochopili, jak funguje Tank Rewards a že jste si tak nějak jako vyslechli můj názor na ty tři Berlínové tanky. Pokud se vám teda tohleto video líbilo, ohodnožte ho palcem nahoru. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře a já se na vás budu těšit. Třeba u Berlína. <laughs> zatím se mějte a zatím ciao.